tanec, zpěv a veselí k tradičnímu fašanku neodmyslitelně patří. Nejinak je tomu také ve Tvrdonicích, kde ovšem namísto masopustní obchůzky obcí hrají hlavní roli dětské folklorní soubory. Ve Tvrdonicích byla vždycky větší tradice fašánkových muzik, tak jak nějakého velkého chodění po dědině, nebo co já už si pamatuju, nebo moji rodiče, co mě říkali, tak bývala muzika ale až v úterý na fašánk, před úplně poslední den, teda před škaredou středu, no ale protože my dneska chodíme všetci do práce a do školy, tak volíme nedělu a pořádání fašánkové zábavy se ujala už před několika lety Poměnka a zve si dětské soubory z okolí, protože jezdíme zase na akce jiných souborů, jezdíme na krojové plesy, na krojové muziky, tak my jsme se rozhodli, že budeme zase pro ty soubory pořádat takový veselý fašánk. Program je víceméně daný, tak jak máte ty tradiční akce dané, takže na fašánk se vždycky tancovali fašánkové tance ve Tvrdonicích, takže my se snažíme i některé s dětmi teda se naučit a zatancovat, aby ty děti měly povědomí o tom, co na ten fašánk vlastně patří. Potom vymýšlíme pro děti každý rok nějakou novou soutěž. Tradiční je to balónkové solo, které jste už možná viděli, to máme každý rok a i když už jsme to chtěli vyměnit, tak zase ne, protože to se dětem líbí. Budeme tancovat ještě se zmetákem, což je také takový tradiční fašánkový tanec. Prostě, aby byla veselá muzika, veselá zábava, jak to na fašánk patří. Fašánkové tance jsou specifické tance, které se tancují tady v období toho fašánku. Pan Kružík, sběratel Tvrdončan, zapsal ty, co se tancovali ve Tvrdonicích a my vycházíme z té jeho sbírky a učíme děti tancovat tady ty tance, které on zapsal ve Tvrdonicích. Zveme různé soubory a zveme také hodně naše známé kamarády. Kamarádíme s Břeclavánkem, s Dunajkem, ty jsou tady každý rok. Jezdí nám sem soubory ze Slovenska, letos je tady Náděj z Kuklova, ty už jsou tady taky po druhé nebo po třetí. Prostě snažíme se vždycky pozvat i někoho nového, letos je tady třeba poprvé Kostičánek z vedlejší dědiny, ale jsme rádi, že konečně teda přijeli i z Kostic. A plánujete to ponechat takto i do budoucna v této podobě? Já si myslím, že zatím to takto funguje, že se nám to osvědčilo, tak určitě budeme v této tradici pokračovat. Letos si speciální fašankové pásmo připravila dětská folklorní skupina Náděj ze sousedního Slovenska. Před 3 rokama jsme měli 25. výročí jako založení folkloru. A tak jsem si zmyslela, že bychom si mohli pozvat aj z Moravy. No tak sa mi teda pani Šichtová primluvila, že bez všeho, že môžu ísť. Od tej doby máme takú spoluprácu a každý rok chodzívame senka akože na tieto fašánky. Vždy si pripravíme také nejaké vystúpení. Raz sme tu mieli Turcu, pekne byli pooblékané v červeném, to byli zvyky. Potom sme mieli ze šablama, za s týma šablama tancovali. A tentokrát, keď začínam s novýma deťma, chýbali s takýma maličkýma, no tak jsem si povedal, že si zatancuju taký cigánský tanec, který tancují u nás na fašánk. Tak byli aj tak pooblékaní, tak jak cigáni. Do budúca, keď budeme něco robiť, tak zase my ich vozíme jako k nám na oplátku. Takže spolupracujeme jakože spolu. Ináč sa nám tu páči, každý rok jsme tady. Pani Šlichtová si zaslúžila veľkú vďaku, lebo oni strašne sú obetavá a oni toto porádajú každý rok.